krásný jediné pohodlá. Když do hodícího voleje vezmete vodu. Se rozhodne na útěk, jak vidíte, má nůž, který si nějakým způsobem ho přesvědčuje. On se furt nechce vzdát, dokud neodhodí zbraň, je pro politiku nebezpečný, a pokud dostane slečna, která hrála Tachata, předpokládám, bude z jejich týmu policista a i tyhle ty nášlapy na tom policijním voze nějakým způsobem mají svůj smysl.